To bys tam co chodila, co? Jinak se sám přizná. A k čemu furt, prosím tě? Ještě říkal, že jsem s ní nic neměl, tak jsem s ní nic neměl. A znovu a zvedou si to vyřídím sám, buďte bez starosti. Kam jdeš? Za něm už toho mám dost. Zpátky ti říkám, Blaženo. Blaženo! Blaženo! Říkám tě nikam. Jen přes mou mrtvolu. Mami. Komedie stará. A to z té velebnosti nabízel svatbu v kostele. Blážo! Prosím tě, to jsou všechno nějaký keci, já opravdu... Tak čí je to dítě? Co pak já vím? Jahoje! Čí by bylo? Ty jsou na to důkazy. Jedna fotka přece nic neznamená a ten sám mě přísahal. No to přísahal ten pravej. Nikam nebude, jsem řekla. Nedělej tady teatr, se koukni. Co je teatr? Celá vesně před vratama. No, teď ať se podívají, ať vidí. To, co se děje u nás, ani v televizi nevymyslí. A máme po ptákách. A tohle ona dělá schválně týden před veselkou, tohleto. Co schválně? Já hájím čest svojí holky a celé naší rodiny. Před tím vaším tím nechci ani co? No, jen to řekni. Kdo ví, jak ono vůbec to bylo, jestli náš Venca nakonec nebyl dobrý jako jaký flastr. Dej pokoj, prosím tě. To se ví, že jo. Prosím tě, doví nakonec ani to není tvoje dítě, doví, s kým si to uhnalo. Dejte do nebe volající, co se furt tahají do té chalupy. Co jsi to řekla? Mami. Opakuj to. Tady cítím krev velebnosti. Ale dejte pokoj, ženský. Radši mě vysaďte. Kečko, pojď. Pojď by nebylo divu. To bylo, pane inženýre, sem. Pane inženýre, tam celý okres to ví, že jsi nestrká holku do postele. Cože? Máš dej pokoj a vyprti se na ní. Pojď se. Puste mě na nějaký zaškrtím. Tohle o mý holce. Jen pojď. Ty myslíš, že se tě někdo lekne? Čuchni, smrdí krychovem. Držte mě. Tak kde jste? Držte mě. Nebo z ní udělám dvě. Vidíte, ještě ošklivější. Ona už dostává záchvat, Mariana, jedna bláznivá atomový záchvat. Ono na tom přece jenom něco pravdy bude. No tak, ženský, držte si mě. Nehýbej, prosím tě. Budu se vozit někde po doktorech. Puste mě! Puste mě! Nehýbej. Se zase rozčilíš, víš, že máš srdce prdeli. Puste mě! Já už to nemůžu vydržet. Vždy připravena velebnosti. Puste mě! Se nenech vyprovokovat, mámo. Schweinerein jeden. Mámo! A ten váš si tu pražskou fuchty může klidně vzít. On pro tebe, Blážo. Nebyla stejně žádná partie. Blážo! Neponižuj se, sakra. Alimenty budeš platit tak jako tak. Žádný alimenty. Až jak se vůbec ukáže, kdo je vlastně otcem. Prosím tě, mámo! A to víš, že jo. Paní inženýrka, to je něco. Auto má stuzexu, peněz jako šlupek. Aspoň konečně budeme moc přistavět. Si nevyšli. Když vy přistavíte, tak my to poženeme o štok. Když vy břízolit, tak my kachličky. A když vy inženýrku, tak my to budete koukat.